Ahoj, pět se vám hlásí doktor Zeta, tentokrát s novou hrou, nebo starou novou hrou, spíš teda řekněme, novým DLCčkem ke hře Kingdom Two Crowns. DLC se jmenuje Northlands, severské, nebo norské země. A je to DLC za 7 euro a přináší, řekněme, tak nějak jako vikingy asi do světa Two Crowns a do světa Kingdom. No, tak my si tady asi otevřeme new game. Mě vždycky vadí, jak oni tady nemají menu jako takový, tak já doufám, že to je takhle, že se to dá udělat přes tohle. Myslím, že to je 7 euro to DLCčko stojí. Já jsem si to teda pořídil, koupil jsem si ho. A uvidíme, hráli jsme demo kdysi na streamu. Takže máme Northlands, máme Kingdom, klasický základní Two Crowns, máme Shogun, máme Deadlands, to jsme dohráli. A dobrá, takže jdeme na Northlands. Přibyly nové mechaniky ve hře, mají udělané nové jako věci, nové budovy, ale myslím, že spousta věcí přibylo i v patchi, který je zdarma. Takže se pohneme vpřed. A já mám takový pocit, že já to mám odzoomovaný zase, že jo? Já to hrávám víc takhle. Ne? Asi jo. No ono to vypadá líp asi, když je to odzoomovaný. Tak hele, zkusíme to odzoomovaně, uvidíme. Není to ono pro mě, ale tak vypadá, ty pixely jsou takový méně pixelovitý. Nevím, jestli to vyšlo třeba jako na mobily a takhle, to teda jako netuším. Vím, že spousta z vás, který tohle sledujete, tak Kingdom hrajete na mobilech. Já jsem ani do minulý, předminulý série nějak neviděl, že to na mobilech jako existuje. Takže to je taky zajímavé. A jo, my tady klasika, že jo, naverbujeme jednoho, naverbujeme druhýho. A uděláme zeď. Tak, já to udělám tu zeď, protože prostě musím, jinak bude otravovat ten duch zrzavej tady až do já nevím, do konce života mýho, tak já to musím udělat, tak a ještě něco chceš? Duchu? Duchu by to má, tady jsou další lidi? Počkej, tak budeme ho poslouchat, nebudeme dělat blbosti. Já vím, že přibyla, jo, pokáce strom. Vím, že přibyla, tam, přibyl baráček. Dalšího. OK. Jo, dobrý, děkuji, už mi necháš bejt, super. Vím, že přibyl baráček, který vlastně verbovací takový baráček, kdy vy, když se rozšířujete a zbouráte, nebo vykácíte tady, že jo, všechno, a zbouráte si tyhle ty chajdy, kde oni se jako objevujou, ty vidláci, tak máte možnost tam postavit, má jako barák a oni se vám tam pak budou objevovat znova, pomalejc asi a jsou dražší teda, jo. Takže na to bacha, ale stavíme zeď. Ale je to takový, přijde mi to jako, že to je taková náhrada za toho, jak se tomu nadávalo. To pekaře, ne? Ten taky lákal. Veverky tady lovíme teďka. Dost, jako proměnilo se trošku vzhled, jako design králíčky, veverky tu máme, je to takový bohatší. Není to až zas tak jednoduchý. Tyjo, ten se nemůže trefit, ten nemehlo. No tyjo, až na takovou vzdálenost. Takže v tom je to jako hezký. Co mi dělalo v demo, když jsme hráli demo, co mi dělalo docela jako problém? To zesílím trochu, mi to přijde potichu, ta hudba teda, mi tam přijde potichu, ona je hezká. Sound music. Asi necháme sedmičku možná? No, ona je taková dost... Na devítku dokonce dáme, tyjo. Jo, by šlo asi. Co mě mátlo strašně v tom demu, a vlastně je to stejný furt tady, to se neměnilo, že jo, tak jsou ty jejich hadry, že v původním Two Crowns člověk tak nějak jako snadno rozpoznal ty jednotlivý chudáky, ty jednotlivý vidláky od sebe. Tady je to, tady oni mají všemožný různý barevný oblečení a já nevím, kdo je nezaměstnaný, kdo je zaměstnaný, to je málo peněz. Jo, a tak dále, takže to je takový jako ošemetný pro mě. Tenhle třeba je nezaměstnaný.
ten s tím kopím. Jo, děkuju, kámo. A já ti pošlu zpátky. A já tady koupím dalšího lučišníka. Takže já jsem měl problém vidět, jako kdo je zaměstnaný, kdo je nezaměstnaný. Myslím, že ještě, jestli si pamatuju dobře, přibyla mechanika, která umožňuje stavařům mít štít a vlastně jako být bojovník. Jestli se nepletu. Tak to je taky jako nové, zajímavé. Tady máme, co to je, já si to vždycky pletu, los, sop, něco takového. Ale jelenům jsem taky říkal dlouho srnky, tak tomuhle budem říkat losoby. Ale další losob tady. No. Ten kůň je ale extrémně pomalej. On je na planině teda rychlejší, koukám. Co... On bude rychlejší, když zazoomujete dovnitř, no. Když dám lepší, větší zoom v tom nastavení, když dám zpátky na tu čtyřku, tak budeme rychlejší, no. Opticky aspoň. Ale možná to bude stačit. Tak, první noc. Oni, co jsem četl jenom tak zběžně, já tyhle věci moc nečtu, já se rád nechávám překvapit ve hře vždycky, až než abych si to četl někde v tom, no nejenom v komentářích pod videem, ale v různých patch notes, jako to je hezký, jako je dobrý občas zjistit, jestli opravili ten váš bug, se kterým jste zápasili třeba. Ale jako změny takový, co přidali, co tohle, je fajn to. Jenom když je to tam, některé hry to blbě jako oznamují ve stylu, že vám to přímo jako vyloženě tam všechno prokecnou, takový jako spoiler až řekněme. Některé hry jenom tam jako lehce naznačejí něco, nebo to tam jako suše oznámí, což je jako ideální stav, že jo. A pak ve hře můžete být nadále i překvapení a můžete si užít nějaký třeba šok z něčeho, že jo. Je takový pitel, já nevím, mně přijde strašně, já se to nikdy, možná dřív, když nebyly ještě všechny ty internety, tak člověk kupoval časopisy, že jo, aby se dozvěděl všechno o hrách, no. Takže jsme kupovali Score, Levely, pak GameStar a pak už asi nic, občas byly ještě nějaký časopisy, ale to bylo o ničem. Tady je loď. Ale, jo, takže tam vycházeli, když byly nějaký megatituly, tak to byly dvojstránky, trojstránky a občas nějaký ten návod tam byl a nějaký ty preview a nějaký jako informace o tom, co a jak. To bejvávalo, ale to bylo prostě jako, máte informace o hře, která vyjde za měsíc, že jo, nebo za dva. A nebylo to nic tak jako, že teďka každý den, každou hodinu vám vychází nový a nový informace a vždycky týden před vydáním máte stránku, která vám naprosto dopodrobná, do detailu ukazuje a vysvětluje a říká, jak co máte ve hře dělat a jaký máte hrát v podstatě, což je takový pro mě vždycky, říkám, tak ale já si chci hrát, nechte mě hrát. A samozřejmě jako to člověk číst nemusí, že jo, to je každýho volba, ale cože? Oni už jsou venku? Jak to? Ale pak taky samozřejmě je blbý, když to někomu někam jdete a cpete a každý má jiný styl hraní, no. Takže tady u Northlands já vím z dema, že přibylo, tohle to je myslím, že nový trošku, nebo to je zase svatyně. Oni některé věci jsou upravený a některé jsou nový. Nový je rozhodně ta budova pro ty vidláky, že můžete verbovat i potom, co zbouráte tenhle tábor. Nový je rozhodně i to, že stavařům, který vlastně nemají úplně kladiva, ale mají takový sekery, že jo, tak můžete dávat štíty a z nich jsou taky jako v podstatě bojovníci. Co jsme tam viděli ještě nové? Nějaký nový baráky tam byly. No, uvidíme, na co všechno narazíme. Není to úplně teda jako jenom reskin, jo? Není to, jako to bývalo v těch předchozích některých DLCčkách. No, některých asi ve všech, že jo, vlastně. Že to byl reskin. Jako Shogun a Deadlands přinesli něco nového jako sami o sobě? Jako to DLCčko bylo... Mělo nový mechaniky? Nemělo, že jo? To jenom prostě vypadalo jinak. No a Northlands je si myslím první takový DLCčko, který opravdu
který opravdu přináší nové mechaniky s sebou společně. Ale teď zase nevím, protože nečtu ty patch notes, jo. Tak co je součástí DLCčka a co je součástí patche, který vyšel teďka s tím taky? No já jsem Ne, já nemám... Ja, ne! Oni vypadli dolů hnedka, to je zrada. Já jsem ho prošvihl, já jsem ho měl poslat zpátky, no to je jedno. Tak, útočí mi tady, neutočí. To je, co to je farmář tohle, z toho, OK. My máme stavaře jednoho vlevo, no a ty, oni asi šli jednou tři, já jsem je uplatil, dobrá. Jo, on má takovýho toho chlupatýho, chundelatýho vola. No co to je, jak, no to není jak. Jaci nejsou v Evropě, nebo jsou? No hele, uvidíme, ukážeme si to asi tady, na tomhle, protože tady máme víc táborů u sebe, tak tohle zbouráme. A uvidíme tu budovu tady. Tady koupím ještě tebe, nikdo jiný tady není. Losop tam, to je pořádný paroch, který tam, to je pořádný roh, na který troubí. Trubač, trubky troubí. Tak, chtěl by ta dalšího stavaře asi, toho máme snad jenom jednoho, ne? Tak aspoň ještě dva, abychom měli tři. A možná upgradeovat tu hlavní budovu, to by mi mohlo už upgradeovat i... Nebo ještě ne? Ještě ne. Příští, až mi upgradeuje zdi. No to nevadí. To upgradeuje jenom ty vnitřní, tyhle. Ale já potřebuji upgradeovat tyhle pro sebe. Takže takhle, boom. Tak, pěkný, mají pěkný ty textury, ty jsou krásný, ty se mi líbí, to je moc hezky udělaný, to vypadá to fakt pěkně, vypadá to fakt jako povedeně. Jo, tady se to rozbilo a vy to můžete znova postavit. Já teda upřímně nevím, co se stane, když to postavím teďka ještě, než to je na mém území. Můžem zkusit, ale já mám teďka, teď chci utrácet za jiné věci. Tak, lovný... Který to pokácím? Ten, tu břízu zádu nebo tu popředí? Tu vzádu. Tak to můžu pokácet, dobrá. Tak. Tak to zkusíme postavit. A! Ah, armed homeless achievement. Co to znamená? Počkejte, co to znamená? Convert beggar camp into citizen house. Jasně, konvertuj ten žebrácký tábor na... Oni jsou žebráci. Ty, to je dobrý, budeme jim říkat žebráci. Ne, vidláci. Vidláci to jsou ty farmáři. A ty nemají vidle, ty mají kosu, to mi kazí trošku plán. No to je jedno. Takže žebráci, jestli se na to budu pamatovat, abych jim tak říkal. Z nich máme pak občany, protože jsme jim postavili občanský dům. Paráda. Tak, já jdu postavit zeď teda tady druhou. Jo, ale ten má mincí. I ty mince mi přijdou, že vypadají trochu jinak nějak. A tady ještě druhý strom? Asi jo. Já nevím, radši to nebudu riskovat. Hele, žebrák jeden. Pojď, žebráku. Tak, no a z tohohle máme teda... Jo, a tady se hnedka objevil člověk, ne, to je ten stavař, který tam asi stavil. OK. Dobrá, oni se tam budou objevovat postupně lidi, ale to bude trvat chvíli. Jo, a tohle mi teda vylepšete taky, to potřebujeme rychle, šup, hoši. No a tady máme tohle, a to nevím, k čemu je úplně. S tím teda zatím nemůžu nic dělat. Já mám pocit, že to je ukazatel, asi vylepšení nebo něčeho, ukazatel, protože máme kladivo tam, roh, to vypadá jako vidle to dole, a pak vpravo to je asi jako lepka. Jediný problém s tím mým přístupem k hraní her, jak jsem říkal, jakože rád na ty věci přicházím sám, tak ono to je samozřejmě v pohodě u většiny her. Problém je u zrovna hry jako je Kingdom, kdy ty věci jako jsou dost takový nečitelný nebo nejasný. Často je buď to pochopíte až x tím hraním, což na to má čas, že jo? A nebo se ho musíte podívat na nějakou tu internetovou
encyklopédii, která vám to všechno prozradí a řekne a no palte hoši, střílejte, tak jo, no výborně. No, ale jo, tak uvidíme, třeba na to přijdeme a zjistíme to. Co vyžaduje upgrade? Jo, dřevo, pilu jakoby nějakou, nebo tam je koza teda a tam je kláda dřeva. Tak já zkusím jít doprava. Já nemám peníze, já možná najdeme nějaký truhly. My jsme zjistili co, že vlevo je portál, takže vpravo je molo, ok. Vpravo máme molo, takže musíme hlavně... musíme hlavně se posouvat doprava, abychom... Nečko, já se tady najím, ale... Na pasu se tady, plnej pupek na pasu trávou. Musíme se posouvat doprava, abychom posunuli doprava k molu. Tak, na pasu se i tady máme přestávky, pravidelné přestávky během jízdy. Co to je? To je hezké, ale co to je? Nic to nevyžaduje. Ale vypadá tady jako kolečko a je tam nějaká jako cesta, trasa. A tady je to kolečko vlevo, tady ve prostřed a tady vpravo. To je jak kdyby to ukazovalo postup slunce, protože v lese ho nevidíte. Tak možná jako, že tohle vám to napovídá. Tady už je molo, ale jo, já jsem se chtěl najíst, no, ale to asi nestínu. Dobře, to bylo, tam svítilo, počkej, schválně, ono to svítilo na ten prostřední kámen, kde to kolečko bylo jako ve prostřed. Jo, tam je ten pruh jakoby světla, že to je jako zhruba ve prostřed. Tak si říkám, jestli to za chvilku třeba přepne do toho pravýho. Což já tady nechci zase jako moc zevlovat a zjišťovat, jo. Že to jsou taky jako sluneční hodiny. Zhruba. Se zaokrouhlením na... No, je to ono. Už zapadá. OK, to jsou taky sluneční hodiny. Se zaokrouhlením na třetiny dne. Nebo třetiny, no. Máme jenom... opravdu máme jenom den, že jo. Denní část tam vyobrazenou. Takže šestinu možná technicky vzato asi. I když... záleží. To už zabrušujeme do toho, jestli ten ta část dne, kdy svítí slunce, je stejně dlouhá jako část dne, kdy slunce nesvítí. Jestli jsme někde v Norsku, tak to samozřejmě tak není. Ještě záleží na tom, co je vlastně za období roční. Je jaro asi, že jo, vlastně jsme začali, tak teoreticky ještě noci by měly být o něco delší. Až v létě si to tak nějak, já nevím, jestli to mají dokonce vyrovnaný někdy v Norsku, ale vím, že v zimě nebo i na podzim mají hodně dlouhý noci. Že třeba už ve 3 hodiny odpoledne už je jako nějaký pocit tma. Ono záleží taky v jaký části Norska, že? Co si budeme povídat. Někde na severu úplně je to, bude to něco jiného než na jihu. Jo, já musím najít tu pilu, ale já jsem ji nenašel. Respektive, víte co, já jsem nenašel vůbec žádnej ten. Vůbec žádnej... Drahokam bych měl najít, náhodou? Nebo? Nevím. No, počkejte hele, přeháníte to jo. To nemůžu upgradeovat. Jo, a to jsem si přečetl, to teda oni udělali zrádně na mě, přichystali. Takže to nebyl vyloženě seznam změn nebo novinek ve hře, ale byl to normální text a já jsem si říkal, co tam asi píšou. Dobří lidé z Raw Fury. No a oni tam psali vlastně, co je za novinky v tom DLCčku nebo v tom patchi. Takže vylepšili jako umělou inteligenci. Dvě věci jsem myslím, že pochytil tam. Vylepšili umělou inteligenci, kdy lučišníci v noci už nebudou trajdat zleva doprava, prostě jak se jim zlíbí, jo.
už prostě budou na jedné či na druhé straně a snad asi jako vyvážení nějak, že? A taky co změnili je, že vlastně v momentě, kdy postavíme asi lepší ten. V momentě, kdy máte velký území už zabraný a máte věže třeba někde uvnitř a je to fakt daleko od té vnější hradby, tak z té věže ty lučišníci se sednou nebo prostě půjdou pryč a nebudou tam zbytečně, jo. Vemte si, že jste úplně rozšířený až kam na okraji ostrova a furt vám sedí prostě třeba tři lučišníci na věži, která prostě jako je úplně uvnitř vašeho území. Tak to samozřejmě vždycky bylo takový pitomý a změnili to. No, je fakt, že teda oni to psali i tak nějak jako nešifrovaně, řekněme, ale jako tematicky psali trochu ten. A vlastně nejsou malý portály, my nic nedobýváme. My musíme opravit loď a plout dál co nejrychleji. OK. Oni to vlastně nějak. Tady je na drahokam jeden, ale tady není drahokam na téhle mapě. Oni to tam jakože. Nyní jsou vaši lučišníci chytřejší, ne? Trošku jsme je naučili novým kouskům a takovýhle jako tam měli. Jakože skrytě naznačeno, že asi vylepšili AI. No nic, byla to sranda. No, takže to se změní. OK, takže tady nemáme drahokamy, nemáme. Nemůžeme upgradeovat dál, takže vlastně nám zbývá. No počkej, jak já vyšlu, ale. Nijak, vlastně já ten portál napravo nezničím. Já prostě musím odjet, že jo. To je veškerý for. Já musím prostě odjet. OK, to je všechno. Takže co nejvíc doleva, zabrat loď, opravit jí a čau. Mám já vůbec bankéře tady? Musíme nějaký vidláky trošku naverbovat, abychom měli z těch žebráků taky. Mám já bankéře? Já myslím, že bankéře nemám, že až na vyšší úrovni, až o něco dál. Tak. Pravo se zatím asi nebudeme nějak rozšiřovat, tam máme, hele, už je tam žebrák. Už je tam žebrák, no, to není žebrák vlastně, už je to občan, řekněme, no, ale furt je žebrák pro mě. Tak jo, budeme ho zkusit naverbovat, já myslím, že to je dražší, to verbování tělen z těch. A je už jdou. A změnili prej trochu taky závist, greed, že jo, ty démony. Že ty temný nebo rudý měsíce jsou častější snad a že se chovají prostě zase líp nějak. Démoni, jako líp ve smyslu prostě pro vás hůř. Že budete dostávat čočku asi, no. Tak co, už bude, já bych ty hodiny potřeboval tyho u sebe tady taky. A když já vidím vlastně na oblohu, no tak asi ne. Jsem rád, že trefí aspoň toho démona, když netrefí toho jednoho zajíce. Jako vemte si, jakou spotřebu máme šípů. To je neskutečný na jednoho zajíce, to bylo tak 30 šípů. Hudba je zase docela pěkná. Mohla by být trošku dominantnější klidně. On zmizel. Nebo mi ho unesli. Já jsem se nevšiml, možná mi ho unesli, jo. Já nevím, jestli je můžou unášet. Co když je to možný, co když je můžou unášet? Počkej, ty obchodníku, tebe ještě ne. To vůbec nevím. Tak, musíme farmu udělat. No, padá to pryč. To je spousta nových věcí a... Máme bankéře? Jo, ne. A máme, tamhle bankéř. Tohle bankéř. Ne, to jsem nechtěl.
Tak, pojď sem, ty mi to vysyp. Vyklop to a fofrem. A mazej zpátky a přivez další. Dobrá, ukládáme penízky. Tady je dobrý asi co nejvíc uložit peníze. Protože je dost možný, že se sem budeme vracet vlastně jakoby první zimu. Tak, rychlá výstavba a ta bude pokračovat i v další epizodě, protože tohle je pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Two Crowns a z nového DLC Northlands, ve kterém se podíváme na sever, řekněme k vikingům. Tak, padá. Hele, tady můžeme dávat štíty, myslím, že stavařům. Hele, vidíte, jak běží? Haha, má štít. Ale staví dál. Paráda. Dobrý. Všechno, mějte se krásně, uvidíme se v dalším díle. Čau.